Koťáku chtík uvádí smutný speciál. Ovoce máme, všechno, co potřebujeme, máme, ale nemáme mixer. Blender revoluce tebe. Nebo ne. Blender. Kámoš, Blender je na svém místě a jdeme na to. Jako, podívejte se. Smoothie nemůžete kombinovat úplně tak, jak prostě chcete. To musí mít nějakou... OK, je to krávovina. Do smoothie můžete napsat úplně prostě jako všechno, cokoliv. Jo, ty kombinace může být prostě úplně jakýkoliv. Tak jo, tak prostě pomeranč s kiwi, jasný, to je jaksi v pohodě. Jasně, dáme do toho banán, teď o co jde, kámo. Čím větší banán, tím líp, jak by řekly holky, jo. Máme tady nějaký zázvorový kořen, že jo, tak prostě to vezmeš. Takhle jo, zázvorový kořen, přátelé, ten se jako škrapkuje víceméně takhle. Každý správný smoothie musí mít taky název. Tak ještě si tady rozkolíme jednu limetku, doběhneme sem k němu kámošoj. Vezmete a dáte tam tohleto, tohleto. Tamto. Důležitý je taky na to dát čepeček, jo. Už jsem to jednou neudělal a nebyl to moc hezký pohled. To je můj kámoš. Takhle, sice jsem zapnul program na šlehání, ale i tak jsme z toho udělali podle mě smoothie. Jenom trošku vyšlehanější. A tomu tomu můžeme říkat imunátor. Jo, je to týpek, který vám pomůže s imunitou. Super. Tak jo, tohle byla moje první inspirace, z čeho se dá udělat smoothie. Máme tady smoothie číslo 2. Do toho můžete dát naše oblíbené jablko. Kubo, udělej ze mě smoothie. OK. No a když jsme u velkých věcí, mám tady hlavní přísadu, ze který si uděláme tohleto smoothie, a to je tohleto černobylský mango. Takže máme mango, máme jablíčky a máme tady třeba grep. Takhle jako nějak plus, minus, urvat z toho. Takovýhle výstřik ani nepamatuju. No. Teď si vezmeme tady našeho kamaráda. Chtěla jste velkou dávku? Do 2 litrů může být. Děkuju. Kartičku máte? Ráda. Parte patí kartou? Smoothie je tohleto. Tohleto je na zmrzky, tohleto je na nějaký mrkve, na polívky. Ale máme tady nějaký problém. Kde to bude? Už to skoro je. Tada! Do čeho vám to mám dát? Do tašky nebo? Přátelé, chcete prostě nějaký rozumný kousky. No! Pokud číslo 2. Já dám pak nějaký bodíček do naší karty. Už skoro? Ne, všechno velký je dobrý prostě, no. Někdy jsou lepší malý ty, no, kašpárci. Tak jo! Aha. No! Přátelé, a je to... Co by dup? No ne! No a tady máte... druhý výtvor. Nevím, jaký mu dáme název. Bude to popíč. My si uděláme smoothie. Teďka takový nějaký hodně speciální smoothie, který potvrdí moji teorie, že vlastně smoothie může být naprosto z čehokoliv. Takže, avokádo nakrojíte takto, stačí si jim jako takhle lehce pohnout a pokud se na vás bude někdo dívat, tak můžete si dovolit tuhle lehkou frajeřinku. Jasně. Tak, vezmete tu víci, pěkně, romanticky, nechcete moc hurta, jo? To z toho vypinknete? Bereme. Takhle, zase, druhá verze. Co, Roberte, to čumíš, veď? Možná někdy po párty si říkáte, jakože by to chtělo něco, co vás trošičku protáhne? Takže poprosíme moji starou dobrou známou chili papričku, která by vám mohla decentně protáhnout sedínku. A potom tady máme kokos. Děti, to je kokos, jo? To jste určitě neviděli. Takhle, kokos je sám o sobě velice zajímavá surovina, ale věřím, že hodně z vás nebude přesně vědět, jak kokos otevřít. Jedna je měkká,
a tu šroubovákem propíchneme. Takže podle mého zjištění, to je jedna z těch dírek měla být měkká. Teď vylejeme vodu, která je v kokosu. Že jí ale je tý vody v tom kokosu. Tak pojď, ještě si cvrkni. Vezmeme do ruky a kladivem tlučeme kolem dokola. Jestli jsme to udělali správně, zůstane nám kokos v celku. Nesmíte to dělat ani moc silně. Prej se do toho nemá bušit úplně moc. Ale já nevím, jak to myslel kolem dokola jako takhle. Jsem si na tohle měl objednat nějaký řemeslníky, ty vole. Tak dělej! 2000 years later. Já jako neříkám nic, ale dělá to strašný bordel. A jako rámus a tak. Jako kokos to, přátelé, fakt chutná. Tak jeden kus, ten tam dáme. Druhý kus. Hustý. Přátelé, dělám to poprvé. A jedeme zase úplně stejný systém. Dáme tam avokádo, tadyhle sem dáme trošku toho chili. Máme tady pana kokosáka. Aha, lechlochem. Takhle jo. No ale protože to chceme mít zajímavé, tak pro pány tam dáme taky trošku ostružiny. Můžeme do toho dát trošku mrkvičky. Ta je taky zdravá. Co byste tam ještě dali? Co? Slyším slunečnicový semínka? Jasný, máme. Chcete trošku medu, že jo? Tak tam dáme trochu medu. Med je přece taky zdravý. Takže to všechno musí být dobrý. Taky se tam práskem trošku toho kokosového mlíčka. Zatím to vypadá trochu jako avokádo. My to děláme poctivě, jo, ale tak to trochu řízneme. No, zkusíme si na pomoc zavolat našeho starého dobrýho kámoše Pomíka. Dobře, přátelé, donutili jste mě to udělat. Prostě písnu vodou. Tak pokus číslo 4. No a tohle je tedy náš třetí smoothie drink, který jsem tady dneska pro vás udělal. Jmenuje se Kejda. No a tohle je teda výsledek. OK, co jsme zjistili v dnešním díle. Kombinace nedá všechno. To je fakt hnusný. Ale jinak, pro smoothie vám stačí opravdu prostě pár věcí. Ty suroviny jsou fakticky docela levný, takže vám k tomu prostě stačí odhodlání, pár levného ovoce nebo zeleniny, nebo zkrátka čehokoliv, co vám z toho nevytvoří kaši. A potom už jenom tenhle ten mixer za 40. Díky, že jste sledovali. Minimálně víte, jak se otevírá kokos. A